Moje Warhammer dobrodružství pokračuje a dneska se podíváme na to, jak postupuji s mojí combat patrolou Grey Knightů, co se mi povedlo, ale i zároveň, co se mi nepovedlo. Ahoj, dneska bych se rád s vámi podělil o svůj postup v barvení a sestavování své armády Grey Knightů. Nejdřív jsem všechno pečlivě vyštípal podle návodu tady z těch malých sprůček, podle jednotlivých čísel. Dále jsem to všechno slepil. Použil jsem na to vteřinové lepidlo od značky Citadel a následně jsem to všechno na to nastříkal černý základový sprej, zase od značky Citadel, a to konkrétně Chaos Black. Černou barvu jsem si hlavně vybral z toho důvodu, že pokud bych někde nějakou část nedobarvil, tak to nejde vidět a vypadá to spíš jako stín, není to taková pěst na oko, jako když použijete bílý základový sprej. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem si vybral ten černý. Co se týče toho lepení a sestavování, tak vlastně mi to zabralo slepit těch 17 modelů zhruba tak 6 hodin, možná 7, přesně nevím. Ale musím říct, že mi to fakt jako nebavilo. Tenhle ten model byl jako i docela fajn, ale ono pak už, když už slepujete 6., 7. takovýhleho malinkýho panduláka. Co se týče barev, tak vlastně používám barvy od 2 výrobců, a to na doporučení kluků z Obřího doupěte, za což díky. Moc jste mi kluci pomohli s výběrem barev. A to konkrétně používám barvy od Greenstar World, které mají vlastně tu výhodu, že v sobě mají kuličku, takže vy, když vlastně to střepete, tak tu barvu, jelikož je tam taková kulička, tak líp se promísí ty směsi než tady od Citadelu, který to vlastně nemá, a vy to čistě jenom musíte fakt jako docela dlouho míchat, než promícháte ty přísady, které jsou vevnitř. Aspoň takhle mě to bylo vysvětleno. No, to nejsou ale samozřejmě všechny barvy. Jenom s 2 barvama bych si určitě nevystačil. Takže tu pak mám ještě tady další barvu. Tady je další. Tady ještě modrá na oči. A těch barev je celkově jako víc. Momentálně jsem si musel objednat další 2 barvy. To konkrétně červenou a fialovou. A to hlavně kvůli tomuhle modelu. Tenhle ten model má totiž fialový meč, ohnivý, a červený plášť. Což na tenhle model se docela těším. Věřím tomu, že u něj strávím hromadu času a asi i hromadu nervů, protože když se podíváte, tak on na té vlajce má jaksi docela dost detailů, toho se bojím. Rozhodně to nebude rovný, rozhodně to nebude perfektní. Jsem zvědavý, kolikrát se u toho naštvu. Ale rozhodně mi to bude bavit. Na další model, který se těším na barvení, tak je tenhle ten Dreadnought. To už je jaksi trošku větší model než ten základní, jenom po porovnání. O dost větší. Takže se mi bude určitě líp barvit, líp se dělat detaily. Tady na tomto modelu zkusím schválně i dry brush, což je technika suchého štětce. Na těch malých si to zatím netroufnu. Když nevím, jestli to má nějaký význam, velikost modelu, to mi když tak zkuste napsat někdo, kdo se v tom vyznáte, dolů do komentáře, za to bych byl rád. A uvidím, jak to bude. A teďko, co se mi povedlo. Za sebe můžu říct, že jsem rád, že jsem to všechno úspěšně slepil dohromady. Sám se občas tomu divím. Jsem rád, že jsem nic nepostrácel, žádný dílek jsem nezlomil, neztratil.
nikam se nezakutal, což se jako divím, protože když si tady vezmu jedno spojůčko, tak některé ty dílky, jak se můžete podívat, jsou fakt titělný, jsou měňavý. Takže za to jsem fakt rád. No a teď vám povím o tom, co se mi tak úplně zase nepovedlo. A jedna z prvních věcí je nanášení spreje. A to konkrétně u tohohle modelu. Jo, já jsem to dobře. A to, když se podíváte, tak tady zezadu má úplně černou a tady zepředu se mi to nepovedlo úplně přesně dostříkat. Nicméně dostříkávat znova se mi to nechce a to z toho důvodu, že nechci tam dávat další vrstvu, protože nevím, jestli by se mi to povedlo a jestli bych tou další vrstvou nezamazal přímo jakoby ty detaily, že ta vrstva by byla příliš hrubá. Takže to radši nechám takhle. Snad to na ten výsledek nebude mít takovej velký vliv. Doufám. Ale tohle je asi jediný model, kterýho jsem si toho všiml. Tak snad to bude bez problému. Další věc, která se mi úplně nepovedla, nebo u té si spíš připadám jako blondýna, je tohleto lepidlo. Vteřinové. Já když jsem si ho koupil a otevřel, tak říkám, jo, dobrý. Takhle vezmu, nakapu nějak na ten model a ono to slepí. No jenže mě to nelepilo. Takže jsem myslel, že to musím odšroubovat, vzít, namočit dovnitř a pak teprve vzít ten model, naníst nějak trošku toho a slepit ty díly. No, což ale bohužel nebyla pravda. A je to přesně tak, jak jsem si myslel za začátku, že vy jenom na to musíte nějakým způsobem kápnout, ono vám to tady na kameře je určitě je to vidět. Je to prostě průchozí a ona vám tam vlastně to vteřinové lepidlo vyteče a vy to lépe můžete vlastně korigovat, to lepidlo, kam to dáváte. Jenže mi se to nestalo, udělalo se mi to až po chvilce. Jak jsem to spravil, nevím, asi zázrak, ale tohle je takovej můj osobní fail, který jsem jakoby stal a kterýho si připadám fakt jak blondýna. Další věc, která se mi tak úplně nepovedla, je orientace v návodu. Musím říct, že GVčko to má udělaný ty návody fakt hezky. Tady máte jeden dílek s jeho označením, tady máte vlastně druhý dílek, můžete si vybrat, který z těch dílků tam nalepíte, ono to je vlastně jenom podle toho asi, co se vám líbí. Slepíte je dohromady, paráda. Jo, tady nohy k základně, dobrý. Zatím všechno bylo v pohodě. Potom jsem lepil a najednou koukám a že mám slepit 2B a 2D. Tak jsem si vzal to spojůčko a hledám. Říkám, já to vůbec nikde nemůžu najít. Kde to sakra je? Prohledal jsem další spojůčka, jestli to tam někde je. Nebylo. Asi po 10 minutách mě teprve napadlo otočit tu stránku a podívat se, že pod 2B jsou tyhle ty dílky a pod 2D tyhle. Doufám, prosím, napište mi, že v tomhle nejsem sám. Že nejsem jediný idiot, který 10 minut na těch spojůčkách hledal 2B a 2D a nemohl to za boha najít. Prosím, že nejsem fakt taková blondýna. Co se týče mých chyb během barvení, tak momentálně asi žádný moc nejsou. Zatím mám pouze tady těch 10 paňáků ze skladu natřený vlastně stříbrnou barvou, což tam pomalu na to nejde co zkazit. Až teďkon to budu vlastně dodělávat zbytek barev, takže vlastně tam bude použitá ještě zlatá, červená a ještě určitě nějaké jiné barvy. Na to jsem zvědavej a to vám když tak povím příště. Hlavně příště už bych vám chtěl i říct o tom,
bych vám chtěl ukázat celou nabarvenou armádu, krom i tohohle jednotu. A hlavně už bych vám chtěl i říct o tom, kam si půjdu zahrát svoji první výukovou hru. Tak jo, díky, že jste sledovali tohle video až do konce. Budu rád, když dáte like, odběr, určitě nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.